Během zmizení bratrstva na základně v Kobili jsme zaznamenali zvláštní energetické fluktuace. Muselo je emitovat nebo vyzařovat toto zvláštní zařízení, nalezené nedaleko základny. Současně jsme si všimli, že tytéž fluktuace byly zaznamenány asi 30 km na východ ve středních Čechách. Domníváme se, že by mohlo jít o identické zařízení. Stále si nejsme jistí, jak to funguje, ale myslíme si, že by obě zařízení mohla sloužit jako transportéry k přesunu z jednoho místa na druhé. A tyto zařízení nebudou jediná. V okolí základny, znázorněné modrým kruhem, jsme zaznamenali další 4 zdroje energetických fluktuací. Domníváme se, že by mohlo jít o další transportní zařízení. Ano, úkol je tedy, myslím, jasný. Lokalizovat a zabezpečit všechna transportní zařízení a zjistit, zda se v jejich okolí nachází něco, co by nám pomohlo pochopit jejich funkci. Rozchod.